Čau, čau, přátelé, zdraví Silva Jašková, jak už jste zvyklí, každou středu jeden zajímavý, teda věřím, že zajímavý tip z oblasti jak prát, a vždycky vám dávám takové tipy, co čím doma vyřešit, jaký problém odstranit, prostě cokoliv. No a dnes tomu nebude jinak, mám pro vás připravené docela aktuální téma, takže myslím, že se vám bude třeba hodit, a povíme si takový tip, jak prát vánoční ubrus. Takže jdeme na to. A ubrusy na vánoční stůl většinou volíme slavnostnější, mnohdy jsou třeba i s vyšívkou, nebo používáme i tradiční věci, které fakt vytahujeme třeba jenom na ty Vánoce. No a jak už to na štědrý večer bývá, sejde se celá rodina a vlastně hodujeme. No a ten ubrus, zejména pokud máte malé děti, může podle toho také potom vypadat. A najdeme na něm vždycky mnoho skvrn, které mohou mít různý chemický původ, proto je důležité, nebo je vždycky lepší, pokud víte, z čeho ta skvrna vznikla, a můžete ji moderně odstranit ještě předtím, než byste se ji pokoušeli vyprat v pračce s pracím prostředkem, tak lze na to použít nějaký speciální odstraňovač a šetrný odstraňovač právě na tyto skvrny. Takže většina těchto skvrn, které tam najdeme na tom ubruse, pochází z jídla a nebo z pití. Pokud se jedná o to, co je vlastně biologického původu, ať už to je třeba ovoce, zelenina, citrusové plody samozřejmě, nebo také červené víno, tak s tímhle vším si bezvadně poradí sprej na skvrny. Takže sprej na skvrny Privoš, který je opravdu perfektní na tyhle takové ty čerstvé skvrny od jídla, ale třeba i od hlíny, od trávy, takže nejenom vlastně na ten ubrus, ale můžete ho používat ke všem možným situacím v domácnosti. Co je na něm skvělé, je to, že on má rozprašováč, a vy vlastně jednoduše vezmete skvrnu, třeba nějakou červenou, já už mám teda vypráno, ale nějakou třeba skvrnu, kterou chcete odstranit, nechcete riskovat, že by se zaprala v pračce, a přímo na tuto skvrnu nastříkáte tenhle Prevoš. On vytvoří takovou aktivní pěnu, vidíte, že ta pěna je opravdu super, že nám nikam nestíká, že zůstává hezky tam, kde ji potřebujeme mít, a necháme tuhle pěnu působit, případně můžete i ještě vpracovat do toho obrusu, a necháváme působit několik, výrobce doporučuje několik minut, 10 minut, já doporučuji nechat působit i mnohem déle, klidně několik dnů, než se vám naplní váš koš se špinavým prádlem a než budete prát v pračce. Tenhle sprej na skvrny bude takhle působit, a občas se vám stane, že ta samotná skvrna vybledne ještě před tím praním v pračce, takže on opravdu udělá hodně, hodně práce za vás. A jak jsem říkala, na ovoce, na červené víno, na všechny takové ty potravinové skvrny, které se na tom vánočním ubruse nalézají. Co dál? Dál můžeme na vánočním ubruse najít mastné skvrny, ať už jsou to třeba od jídla, samozřejmě smažená ryba, cokoliv jiného, a nebo také vosk z kapající svíčky, tak v tom případě já doporučuji použít něco na odmaštění, a na to jsou výborné dva prostředky, které můžete nanést opět přímo na skvrnu. Prvním z nich je prostředek na ruční mytí nádobí, dish. A takže nakápnete z lahvičky, namažete skvrnu a necháte opět působit. A druhým z těchto prostředků je univerzální úklidový prostředek z Eurony, který má taktéž výbornou odmašťovací schopnost a ty mastné skvrny zdolává opravdu nejlépe. Takže na mastnou skvrnu použijte opravdu něco na odmaštění. No a třetí
takový důležitý tip. A je možné, že vytáhnete obrus po roce ze skříně a najednou vidíte nějaké zaprané skvrny, a zejména třeba na bílém ubruse to může být problém, které jste tam třeba předtím neviděli, nebo jste si nevšimli, nebo jsou to třeba už staré zaprané skvrny, které ničím nejdou dolů a ten ubrus potom používáte a vždycky tu skvrnu zakryjete talířkem s vícnem, adventním věncem a podobně. No a i s těmito starými zapranými skvrnami ještě jde zatočit. Stačí, když si objednáte perfektního pomocníka, což je multifunkční agent, bleaching agent, je to taková krabice plná zázračného prášku, je to aktivní kyslík, který doma jednoduše nalijete třeba nebo nasypete odměrku do skleničky, zalijete vroucí vodou a ono to všechno začne šumět, bublat a pěnit a vy tuhle aktivní pěnu nebo prostě to, co tam šumí a bubla, vylijete přímo na ty postižené skvrny a necháte působit. Případně pokud máte bílé ubrusy, tak můžete rovnou celý takový ubrus namočit přímo do toho agenta a nechat to tam působit do vychladnutí té vody a potom už vyprát, jak jste zvyklí, běžně pracím prostředků na bílé prádlo. Tenhle multifunkční agent opravdu skvěle umí odstranit staré zaprané skvrny a vy zjistíte, že mnoho nádherných věcí, které máme doma, tak lze zase používat, lze je oživit, zkrášlit a zbavit se těch fleků, o kterých jsme si mysleli, že už tam jsou navždycky. A úplně poslední věc, a je možné, že máte ubrus s vyšívkou, která samozřejmě potřebuje šetrnější zacházení, takže pokud máte vyšívaný ubrus, doporučuji opět na skvrny používat sprej na skvrny, prevoš, nastříkat, nechat působit a když ho perete, potom ten ubrus, tak ideálně vyšívaný ubrus perte buď ručně, anebo také v pračce na jemný prací program s maximálně 30 stupňovou teplotou a do sušičky nedávejte a pozor také při žehlení vyšívek, ty vyšívky opravdu žehlíme z rubové strany, ještě přes nějaké plátinko, tak aby se nám nezadrhly do žehličky nebo aby se nám a nezničila ta vyšívka, která je vždycky ozdobou každého vánočního ubrusu. Já už se těším příští týden na další video a také se těším, že mi napíšete vaše zkušenosti, jak třeba vy doma odstraňujete fleky z vánočních ubrusů. Ahoj!